Já bych vás rád pozdravil z dnešního masopustu v parku na Větvi. Jak již každoročně tady děláme masopust s karnevalem a zabíjačkou ve spolupráci s řezníky z Maso Jirman z Nového Města nad Metují, který nám i každý rok, celý rok dodávají uzeniny, párky do parku rohlíku oblíbených tady v parku, anebo klobásy a tak dále. Co dneska stojí, kamená je, když jsem já tam odnal, koníčky napájal. Vrané koně moje. Nedaleko spola, frajárka mě volá, ruce šáte, jak už mě slunečka, je má franěčka. Tej dám srdce svoje. Je to dobrý. Co jste si dali? Polívku, prdolečka. Prdolečku. A pivečko. A pivo. A to ještě nekončíme. Tak já bych chtěla s sebou tři trnice. To bude? Jedna prdolečka. Jedna prdolečka. Výborná. Jak vám chutná? No, jako masopust, dobrý. Dobrý, spokojený. Stydne to pod rukama. Dobrou chuť. Pásujte, ale lásku ji neslibujte. Pásujte, pošpásujte, ale lásku ji neslibujte. Zdálo se mi ze čtvrtka na pátek, že jsem se svou Andulkou spal. Zdálo se mi ze čtvrtka na pátek, že jsem se svou Andulkou spal. Probudím se, ale jak mě ten sen oklamal. Probudím se, ale jak mě ten sen oklamal. Líbí se mi tady hodně. Jste spokojená se vším? Určitě, moc. Za nikdy nebude tvoj, že láska mizí jak dým. Dneska prochá ještě ví, jedno však musím se tát. Vracel, tak rád. Děkuji za přivítání. A jak se vám tady líbí? Mně se tady líbí spokojený. Vždycky, když sem přijedu, a to není poprvé, protože tady ti chlapci to umí připravovat, umí to udělat chutně, umí to vychutnat tak, že není potřeba to něčím dokořenit. Já jsem spokojen, dal jsem si teď ovárek a doufám, že si dám ještě něco dobrého a zase pojedu, abych to doma mohl vyprávět manželce. Ten ovárek byl výborný, polívečka byla výborná, i ten mozeček byl výborný. Čím víc jsme starší, tím víc toho mozečku potřebujeme. Takže já si myslím, že se můžu těšit i na to, co tady chlapci připravují teď a že všechno bude výborné. Děkuji vám moc. Mějte se hezky. Děkuji. Naschledanou.